Ahoj Plenty Friends, vítejte u Věděli jste, že? Krátké série plné zajímavostí a faktů, které vás možná překvapí. Každý díl bude nabitý informacemi, co vám pomohou lépe porozumět světu rostlin. Dnešní díl je o květech anturií. Věděli jste, že květ anturie vlastně není klasický květ, ale květenství neboli inflorescence a zkráceně tomu říkáme inflow? Vyrůstá z každého listu, jakmile rostlina dosáhne dospělosti. Vždy vyrůstá první list a z něj pak inflorescence, nebo zároveň roste nový list a z předešlého listu vyrůstá inflorescence, jako vidíte třeba tady. Možná nevíte, že ta barevná ochrana, které většina lidí říká květ, je vlastně pouze obal neboli spave. A to, co vypadá jako tyčinka uprostřed, je spadex, na kterém jsou stovky mikroskopických kvítků, kterých si většinou ani nevšimnete. A teď to zajímavé. Každá rostlina má své specifické inflorescence a žádné nejsou úplně stejné. Liší se barvou, tvarem i strukturou a proto má každý hybrid naprosto unikátní vzhled. Některé anturie dokonce mění barvu inflorescence během zrání, třeba z zelené do sytě červené nebo z bílé do růžové. Zde můžete vidět, že se inflorescence změnil ze zelené do takové bordeaux červené. To je pro dnešek vše, dej mi like a sleduj mě pro více takovýchto videí. Čauky!